Vítejte, berušáci a kočkomilové. My jsme Beruška a Černý kocour. My víme, kdo jste, a tohle je Beruština báječná bojovka. Pecka. Naši hrdinové potřebují pomoct zachránit Paříž před zlovolným lišajem. Nasaďte si masky a přidejte se. Vyzývám tě. Když správně odpovíte na otázku na konci každého kola, lapíte akumu. Když získáte akumy 3, lišaj bude poražen. Jaká pošetilost. Odvažujete se mne vyzvat? V soutěži zvítězím. Získám vaše mirákula a Paříž mi padne k nohám. Tady někomu haraší ve věži. Je tu první kolo a vy musíte spočítat, kolikrát se objeví Eiffelova věž. Tady jsou první 3. Chápete? Ne, to je vítězný oblouk. Ztrácíš své pozice, Beruško. Neposlouchejte ho a počítejte. Schválně, jestli jste počítali správně. Eiffelovka se objevila 7krát. Pokud jste počítali správně, máte akumu. Pokud ne... Haha, říkal jsem vám, že zvítězí. Neposlouchejte ho, porazíte ho v dalším kole. A to je samý sýr. Má rozteklosti. Všichni víme, že plak miluje smrduté sýry, ale kolik porcí sýra dokážete napočítat v příštím kole? A start! Haha, tahle honba za sýry vás nikam neposune. Jistě se přepočítáte. Prohrajete a celá Paříž bude konečně má! Klidně pokračujte. Nenechte se vyprovokovat. Tak kolik jste jich napočítali? Nakonec se ukázalo 12 vyzrálých sýrů. Takže jestli jste je spočítali správně, pak udělejte... Pecka! A získáváte akumu. A jestli ne, tak... A dej pokoj, můráku. Jediné, co Francouzi milují ještě víc než sýry, je romantika. A vášní kouzelné berušky je... bojovat s padouchy posedlými akumy. Třetí kolo, boj! Ano, je tu poslední kolo. Držte si klobouky. Pečlivě sledujte posedlé padouchy, ať správně odpovíte na otázku na konci. Nože, moji šampioni, co řeklo obří batole, když zvedlo dopravní značku? Řeklo Nanuk, lízátko, nebo teď bych si dal croissant? Řeklo? Haha, mám moc rád croissant. Cože? Ne, tak to ne, opravá, lízátko, řeklo lízátko. No jasně. Pokud jste odpověděli správně, tak získáváte akumu. A pokud máte akumy 3, tak je lišaj poražen. Jsme přece tým, ne? Pecka! Pecka! To nemůže být pravda. Vyhrával jsem! A Paříž je zachráněná! Zatím, kocourku. Díky, že jste hráli Beruštinu báječnou bojovku. Pokud jste vyhráli, tak si navlékněte superhrdinský převlek a klikněte sem. Přehraje se zpráva od Berušky. A jestli vyhrál můrák, možná není superhrdinství pro vás a líp vám půjde žonglování nebo prodej zmrzliny. Tak či tak klikněte sem a přehraje se vám zpráva od lišaje. Ještě jednou mne nazvete můří nohou a všechny vás zakumuju. Toho přejde, jen potřebuje čas.